čas už nezbývá. A teď chodím do hospody, když mě pustí ven za chlapem ze stejným osudem. Jednou týdně do báru a jinak ani dnou. Nadáváme jedním dechem sporně na chomou. A než se žádná ženská oknem tajně nedívá, tak každý chlap si z chutí zaspívá. Bůh myslí, jak bude vypadat podvečer a večer na Country Rádiu v 18 hodin, čili o 6, v 19 hodin pozvánka do sklípku a o 8 hodiny večerní kolega Franta Šťastná. Knižní okénko se soutěží o knihu v první hodině a potom několik zajímavých kuriozit ze světa. Celý páteční večer bude výhradně v rytmu country a korunován bude po 11 hodině večerní pořadem Noční Country Jam. Dobrý poslech.